Ahoj, já tě zdravím. Jmenuji se Petr, je mi 45 roku a v životě jsem se necítil mentálně a fyzicky líp než teď. A samozřejmě je to o tom, že člověk musí trochu makat, ale je to o tom dělat to s radostí, s lehkostí a s láskou. Je nesmysl se do něčeho nutit, ve smyslu musím schodit 10 kilo a jdu přes svoje hranice. Takhle věci nefungují, všecko, co člověk dělá, měl by dělat s lehkostí, s láskou, s radostí, protože mě to baví a naplňuje a vidím v tom smysl. A v první řadě je to o tom, převzít kontrolu a zodpovědnost za svůj život a svoje zdraví do vlastních rukou. Uvědomit si, že za nic nemůže vláda, za nic nemůže svět, za nic nemůže to, kde jsem se narodil, ani nic dalšího. Za všechno si můžeme my sami. Svým vnitřním nastavením na základě našich myšlenek, který jsme až doteď vytvářeli a tím jsme si vytvářeli situace a život tam, kde je teď, kde ho žijeme. Takže pokud že si myslíš, že tvůj život stojí za hovno, že nejseš tam, kde bys chtěl být, tak jak jsi si vždycky myslel, že budeš jednou, tak to je důsledek jenom tvýho myšlení, uvažování, tvých vzorců, přesvědčení, na základě kterých jsi jednal a proto jsi se dostal teď tam, kde jsi. Ať jsou to tvoje vztahy, ať je to tvoje práce, finanční situace, nebo zdraví, cokoliv, dosaď si, co chceš, co tě sere a co není podle tvých představ, tak je to jenom důsledek tvých předchozích myšlenek, které tě dotáhly až sem, tam, kde jsi teď. No, dobrá zpráva je, že to jde změnit. Dobrá zpráva je, že to jde změnit a že to funguje. Je to jenom o tom chtít. Vzít to rozhodnutí. OK, chci to změnit, chci to jinak. To je první krok, uvědomit si, že OK, můžu si za to sám, chci to změnit, to znamená, že se právě rozhoduji, že beru svůj život a svoje zdraví do vlastních rukou. A pak je tady ještě jedna důležitá věc. A to je, že je potřeba jít do té akce. Je potřeba vystoupit z té svojí komfortní zóny. Z té komfortní zóny průměrnosti, kde je drtivá většina průměrných lidí. To není jako, že by byli ti lidi špatní. V žádném případě. Možná nevědí. A možná je to nenapadne. Samozřejmě člověk, který je na nějaké cestě osobního rozvoje a jde si nějakou tou cestou a chápe a rozumí těm vesmírným zákonům a tomu nastavení, jak to funguje vlastně a že podobné přitahuje podobné, tak tam samozřejmě ta práce je lehčí, ale pořád je to o tom jít do té akce. Spousta lidí čte knížky, jde tím osobním rozvojem, medituje, snaží se sklidnit tu svoji mysl, afirmují a vizualizují si ten svůj život, jak by chtěli, aby byl. A ono pořád nic. Pořád si říkají, to není možný, já už tolik let medituju a občas sem tam se mi něco krásného přihodí, ale furt to jaksi mi to nenastavuje to, co já bych chtěl, nemanifestuje se mi to, co já bych chtěl. Pořád to není ono zkrátka. Nejsem šťastný. Můžu být spokojený. Spokojenost a štěstí je zcela úplně něco jiného. Protože jsem spokojený, neznamená to, že jsem šťastný. A neznamená to, že dřív nebo později se mi nebudou dít nějaký fuck-upy, nebo že se mi nezhorší zdraví a vztahy a takovéhle věci. I když na tom člověk maká, tak může být v té situaci,
kdy se prostě zkrátka nic nemění. To jsou ty ezopasti, ezoterický a duchovní pasti, že pořád jenom člověk sedí v lotosovém květu v uvozovkách, medituje, afirmuje, je pozitivní a tak dále, ale v tom životě se mu nic nemění. Tak, jak bych chtěl, na 100%. Jsem tam něco, anebo taky vůbec nic. Vysvětlím proč. Je to proto, protože je potřeba zapojit tři pilíře. To znamená hlava, srdce a tělo. Ta hlava ta vytváří ty myšlenky. To, jaký se vytváří myšlenky, to vlastně nastavuje moje vnitřní nastavení, moje srdíčko, který je naladěný v tu chvíli na nějaký, na základě toho, na co myslím, tak je moje srdce, můj vysílač a rezonátor do vesmíru je nastavený na nějaký vibrační frekvenci. No a to dělá hodně lidí, kteří potom uvíznou v té ezopasti. To je právě to, že sice myslím pozitivně, jsem naladěný vnitřně a jsem spokojený a já nevím co, ale prostě nějak furt se mi to nemanifestuje to, co já bych chtěl na 100%. A to je proto, protože nejde do té akce. Je potřeba to tělo, jo, zvednout tu prdel a jít začít něco dělat. Jinak. Je potřeba začít něco dělat vůbec, obecně. To je to vystupování z té komfortní zóny. To znamená, je potřeba se začít hejbat. Je potřeba rozproudit ty energie v tom těle. Ale není to o tom, že vyjdu ven a půjdu se projít okolo řeky nebo do parku. Já potřebuji udělat nějakou aktivitu na dynamický úrovni. To znamená, že musím rozproudit ty energie. To znamená, že buď jdu běhat, nebo si zajezdit na kole, nebo já třeba provozuju Nordic Walking, dynamickou chůzi s hůlkama. Cokoliv, zacvičit si kalisteniku, nebo do fitka, já nevím, cokoliv. Jo, těch možností je nekonečně. Ten pohyb je potřeba jenom udělat dynamický. A jde o to dělat ho pravidelně, ne jednou za týden, ne dvakrát do týdne, ale nejlépe denně. Denně, když si zajdu prostě na procházku, na kolo nebo něco, teprve potom začnou z dlouhodobého hlediska konzistentně ty změny. Protože ty z toho, že to začnu dělat ty věci jinak, to znamená, vystoupím ze své komfortní zóny a začnu dělat jiný návyky. Jenom tady podotknu, že to neznamená, že pokud že ráno potřebuješ vstát, si zvyklý si dát kafe a cigáro, tak si ho dej. Jo, pokud že to potřebuješ, máš to takhle, jsou to tvoje návyky, tak si to udělej. Jde o to, že když začneš věci dělat jinak, to znamená, že tam přidáš jiný návyk, takže si to kafe a to cigáro dáš až potom, co předtím něco uděláš, tak pak tam může dojít k těm změnám. A za nějaký čas se ti z toho stane další návyk, který může odbourat nějaký negativní návyk. Jo? Třeba zrovna to kafe a cigáro, že si nedáš hned potom třeba, ale dáš si, najednou zjistíš, že ho potřebuješ třeba míň a míň, že si ho dáš třeba až odpoledne. Já si dávám taky kafe, jenom si ho dávám až později, nedávám si ho hned, tak odevřu oči. Jo? Je to o tom udělat prostě ty věci trošku jinak. A jak to budeš dlouhodobě dělat, jiný věci, jiný návyky, tak tam začne docházet k těm změnám. Protože začneš reagovat jinak, tvoje tělo začne reagovat jinak. Začneš z toho, co děláš jinak, tak začneš mít návyk. To znamená, že to už začneš dělat automaticky. Tím, že si rozproudíš ty energie jinak v těle, tak samozřejmě začne se ti prokrvovat mozek. Začne se ti více prokrvovat ta šišinka, neboli podvěsek mozkový, což má vliv na tu naši podstatu, na tu naši duchovní, na ten náš střed, jo, na tu naši duchovní osu, ezoterickou chceš-li. Ale ve zdravém slova smyslu začneš vnímat nějakou motivaci, inspiraci, nějaký vhledy ti začnou chodit. Možná, nebo ne možná, ale velmi pravděpodobně začneš cítit potřebu třeba i tvořit, nebo zkrátka začneš být inspirací i pro svoje okolí. Je toho opravdu hodně, co změní energie, když zapojíš to tělo. A nejenom tu mysl a to srdíčko. Ale jakmile to propojíš s tím tělem, to znamená go do té akce, tak teprve potom začnou ty pravý změny a ucítíš to.
cítíš to v životě, protože se začne měnit tvoje vnitřní nastavení. Tím pádem se ti začne v tvojí realitě odrážet úplně něco jiného. Začneš přitahovat úplně jiný lidi, situace a věci do tvýho života. A stejný přitahuje stejný. Podobný přitahuje podobný. Když budeš celý den myslet na sračky, tak samozřejmě nemůžeš čekat, že do tvýho života budou chodit a přicházet lidi, kteří myslí jinak, než ty v tu chvíli, než ty jsi nastavený. Že tě nějakým způsobem ten život bude posouvat dál, že budeš v nějakém progresu. Budeš na tom úplně stejně, protože stejně myslíš. Když začneš myslet jinak, to znamená pozitivně, ale s tím, že se změní ty energie, s tím, že se změní celkově tvý nastavení, tak samozřejmě začneš se přitahovat do života a do života situace a lidi a věci takový, který zkrátka s tebou rezonujou, který přitahuješ na základě toho, co vysíláš, na základě toho tvýho vnitřního nastavení. Základ je vylézt ze své komfortní zóny. To drtivá většina lidí nedokáže. Nechtějí se vzdát těch svých návyků. Jsou s nima natolik identifikovatelní, že je to obtěžuje něco změnit. Bojí se, jejich ego jim vymýšlí 1000 důvodů, aby to třeba nedělali. Jo? A když začnu dělat věci, protože je tak cítím, tak tam dojde k úplně jinému efektu. Když začnu dělat věci, protože si myslím, že musím. Protože zkrátka se mi nelíbí to, jak žiju, nebo to, jak vypadám a tak dále. Jo? To se rozhodnout, jo, chtěl bych to. Chtěl bych to změnit, protože cítím, že to bude pro mě přínosem. Cítím, že tam dojde k tomu posunu, mě samotného, k tomu progresu. A to je to, co by mělo vlastně celý být principem té změny jako takový. Celý život má být vlastně neustálý progres. Člověk se má pořád učit. To znamená, něco tě natchne, do něčeho jdeš, uděláš nějakou změnu a automaticky cítíš, když už se nikam neposouváš, že máš věci začít dělat zase trošku jinak. Tak se zase jakoby obměníš třeba nějaký návyk, nebo se naopak inspiruješ něčím úplně novým, vyzkoušíš úplně nějakou novou techniku, nový sport, začneš se učit jazyky nebo cokoliv. Zkrátka něco, co ti dává smysl, co tě zajímá a jdeš do toho. Opět, jdeš do toho a tím pádem seš v neustálém progresu. A lidský život má být v neustálém progresu. Jo? Jakmile jsi v nějaký stagnaci, už opět setrváváš někde, co tě dál neposouvá a může ti to stáhnout energeticky zpátky. Je to o velkém vystoupení z komfortní zóny. Ale já ti garantuju, že když setrváš celou tu výzvu a nebudeš ojebávat, to znamená, že nebudeš ojebávat sám sebe, ale půjdeš do toho opravdu srdcem, tak nebudeš vynechávat, garantuju ti, že tvůj život se změní. Změní se o hodně. Jednak se budeš cítit zdravotně mnohem líp. Budeš zkrátka celkově vyrovnanější. Budeš se cítit skvěle. Budeš cítit příval motivace, energie. Budeš cítit příval tvořivosti. Budeš mít radost z pohybu. Budeš zkrátka, je to cesta ke zdravému a šťastnému bytí. Protože ten pocit, který z toho budeš mít, to je to, co všichni hledáme, ten vnitřní pocit. Nic zvenčí tě šťastného neudělá. Nikdy, nikdy, nikdy. Štěstí hledej nejdřív u sebe. Stejně tak, jako ty nezměníš lidi, nezměníš to, jak se kdo chová, jak reaguje a tak dále, ale můžeš změnit svoje vnitřní nastavení. A tím pádem to, jak se vnitřně nastavíš, to začneš vysílat ven. A tím pádem začneš do života přitahovat lidi, situace a věci takový, který rezonují s tebou s tím vnitřním nastavením. A tím vlastně ovlivňuješ vědomě svůj život, svou realitu, protože se ti tam začnou manifestovat ty věci, které ty chceš na podvědomí úrovni, protože se tak vnitřně nastavuješ. Takhle funguje základní vesmírný zákon. Nefunguje to jinak. Funguje to jenom takhle.
Je to vyzkoušený, je to doložený, to nejsou žádný ezopoky, to jsou prostě fakta. Takhle to funguje. Stejný přistavuje stejný, podobný přitahuje podobný. To, jak jsem nastavený, to se mi manifestuje v tom životě. Někdo může namítat, no jo, ale jak je možný, že se ve světě děje to, co se děje? No, je to proto, protože to, jak ty vysíláš, tak ovlivňuješ na stovky kilometrů svoje okolí. Lidi a okolí. To znamená, že když já se nastavím, začnu nějak vibrovat, tak samozřejmě ovlivňují Frantu nebo Pepika tamhle na druhé straně republiky. Tak to prostě je. Je jenom o to, že když je nás víc, který vlastně nás, který vysílají ty negativní myšlenky, respektive to, že považujeme, že jsme se špatně narodili, že za všechno může svět, že ten systém stojí za hovno, a vlastně já musím chodit do práce, aby zaplatil složenky a tak dále a tak dále. Jsme vlastně všichni v té krysí smyčce, v tom systémovém marasu, kterým jsme vlastně všichni součástí, tak tím samozřejmě ovlivňujeme všichni sami sebe a svoje okolí. Ty strachy, že přijdu o práci, ty strachy, já nevím, že je tady nějaký problém a tak dále, dostať se, co chceš, tak tohle to všecko vlastně ovlivňuje celek jako takovej. Všichni se ovlivňujeme tímhletím vzájemně a tomu se říká kolektivní vědomí. A tím vlastně, že tohle to všecko ta většina vysílá a jsou takhle vnitřně nastavený, tak vlastně jim ovlivňujeme celek jako takovej. A už vlastně nepřemýšlím i na tom, že to nějakým způsobem lze změnit, zvrátit. Lze, protože i v tom, v čem já jsem součástí, tak si můžu, každý máme tu realitu jinou. Jo? Dám příklad, když chodíte tři kolegové do stejného zaměstnání, máte stejný plat, děláte stejnou práci, tak každý z vás má jiný vnitřní nastavení a každý z vás prožívá tu realitu jinak. Jo? Jeden z vás může být spokojený, v pohodě, druhý může být nasraný, že musí trávit 10 hodin v práci, třetí třeba může být nasraný, že má málo peněz. Ale přitom všichni tři jste na stejné pozici, na stejném místě a děláte stejnou činnost. Už tomu rozumíte? To znamená, že když já i v tom, co mě ovlivňuje, teda kolektivně nějakým způsobem, tak já si můžu vytvořit tu svoji realitu takovou, jakou chci. Tím, že se sám nastavím jinak, a začnou se mi v životě a v té mojí realitě manifestovat takové věci, které chci na základě toho, jak jsem já vnitřně nastavený. Začnou se mi tam manifestovat prostě věci ve stylu, že přitahuju stejně smýšlející lidi, dějou se mi situace, které vytvářejí můj progres v tom, jak já jsem nastavený, a přitahuju tak i věci, které se mi tam vlastně manifestují. Je to celkem jednoduchý, je to jenom potřeba s tím pracovat. O tom to začlenit do svého života jako svůj návyk a pracovat s tím každý den. Ale základ je vystoupit z té komfortní zóny a začít ty věci dělat jinak. Jedině tak je možný vlastně, aby došlo k těm změnám, které v životě chceme. Tam, kde teďko jste, to, jaký život žiješ, jestli máš problémy zdravotní, finanční, nebo máš v prdeli vztahy, nebo tě sere práce a tak dále. Je to jenom důsledek tvých předchozích činů, který jsi udělal na základě tvých myšlenek. Na základě toho, jak jsi přemýšlel, tak jsi konal. A tam seš teďko. Přijde kontrolní otázka. Kde chceš být za rok? Za dva? Za 10? Za 20? Chceš být jinak na tom? Chceš být jinde úplně? Tak první, co se musí stát, je, že začneš myslet jinak, vystoupíš z komfortní zóny a začneš věci dělat jinak. Pak dojde k progresu, dojde k změnám. Myslíš si, že když zůstaneš tam, kde seš pořád, nic nezměníš, že se tvůj život za 10, 20 let, za 2, za 5 let, že se změní? Nezmění se. Budeš pořád tam, kde seš. Nic se nesmění. Doufat, že vyhraješ ve sportce nebo a že ti to změní třeba život, nezmění. Pokud ty se stejně nezměníš vevnitř, tak ti zvenčí žádný štěstí nic nepřinese. Ani majetek, ani nic.
Jo, můžeš vyhrát ve sportce a druhý den tě srazí auto a zůstaneš na vozejku. Jo. Není to o tom, že zemřeš. Kdyby si zemřel, tak už ti to bude jedno, ale ty můžeš zůstat na vozejku, můžeš zůstat ochrnutý a tak dále. Zkrátka, jde o to, že hledat věci zvenčí, jako to štěstí v těch věcech venku, je špatně, protože to nefunguje. Ale pokud že začneš hledat uvnitř, tak ono se ti to potom začne manifestovat venku. Přijde ta hojnost, přijde to zdraví, zlepší se ti ty vztahy, protože na tom začneš přirozeně a s lehkostí makat. Začneš si to uvědomovat. Tím, že si začneš věci zvědomovat, tak tím tam dochází k hroznému nebo k velkému uvolnění těch energií, které ti tam blokují ty tvoje vzorce a přesvědčení, které jsou nefunkční pro ten tvůj další posun a progres v tvém životě. Takže pokud změníš ty věci, tak se změní ten tvůj život a budeš za rok, za dva, za pět, za deset, za 20 roků úplně někde jinde. Pokudže zůstaneš tam, kde seš a nic nezměníš, tak se to nezmění. Budeš pořád tam, kde seš, můžeš na tom být dokonce ještě hůř, protože dlouhodobá stagnace a dlouhodobé setrvávání v energiích, že nejsem šťastný, že nejsem spokojený, už to nějak doklepu, tak tím akorát spouštím v sobě sebedestruktivní program, který může přivodit velký nemoce, může tím pádem mi za 10 nebo za 5, za 20 roku být ještě hůř. Můžu skončit s depresem, nebo můžu skončit úplně někde mimo, prostě odstřihnutej, nesvéprávnej a já nevím co. Zkrátka spouštím tím sebedestruktivní program, protože popírám tím sama sebe a tím, že nejsem ochotný něco změnit a odevzdávám se a přijímám to, že nepřijímám svůj zodpovědnost za svůj život a za svůj zdraví, ale přenechávám to někomu jinému a nic pro to nedělám, tak samozřejmě to je špatně a to je cesta do pekel. Já nikomu nenabádám, aby přestal chodit k lékaři nebo aby přestal jíst předepsané medikamenty a podobně. Ale jde o to, že v momentě, kdy se rozhodne, že ten život, respektive tu odpovědnost za to svoje zdraví, že to chce řešit sám a chce to mít ve svojí režii, tak přesto, že už probíhá nějaká léčba u něho a chce se posunout někam dál, tak může začít makat na tom, že změní ty energie v těle, začne posilovat ten svůj imunitní systém, kardiovaskulární systém a celkově ten mindset si udělá úplně jiný, tak samozřejmě tam dochází k uvolňování negativních energií bloků a tím pádem může jít k úplnému potlačení nebo odvrácení celkově těch symptomů a té nemoci nebo toho nějakého problému, který zdravotní, který má. A tím vlastně najednou to dojde k takovému progresu a v takové změně, že člověk pak jenom žasne. Tím, že si změníme to svoje nastavení a že změníme ty energie v těle, tak tím se vlastně změní celý náš život. Protože my rozpumpujeme tu krev, rozpumpujeme to krevní řečiště, nabudíme ty buňky naše těm změnám, které nastanou v našich těle, protože my začneme jinak přemýšlet, jinak se cítit, jinak vyzařovat a tím dochází k těm změnám. Ale je potřeba zapojit to tělo, je potřeba vystoupit z té komfortní zóny. Bez toho to zkrátka nejde. Takže přátelé, já vám děkuju za pozornost.